Evropský parlament má vlastně dnes jednat, nebo v těchto chvílích možná už jedná právě o těch covid pasech, zatím z té formální stránky o rychlosti projednávání té záležitosti. Tak půjde to rychle a váš odhad, budou jednotná pravidla pro cestování po Evropě během léta? Já jsem sem právě přišel ze středu té debaty. Ta debata začala ráno a stále probíhá. A hned, jak odsud odejdu, půjdu hlasovat jednotlivé pozměňovací návrhy. To tempo je opravdu rychlé a vlastně v okamžiku, kdy parlament zaujme k tomu stanovisko, se otevře jednání s představiteli členských zemí v rámci rady a myslím si, že ta dohoda se může nalézt v horizontu několika týdnů. Může to jít velmi rychle. A věřím, že taky nemusí. Samozřejmě nemusí. Vstupuje do toho i určitá úvaha některých politiků, že vlastně rozjíždět ty covid pasy není úplně férové v okamžiku, kdy velká část populace se nemůže proočkovat. Ale naštěstí podle těch nových informací opravdu ty přísuny vakcín budou masivní do Evropy. Hovoří se o více než 360 milionech dávek ve druhém čtvrtletí, což otvírá možnost podle těch nových odhadů, že v průběhu července 70% lidí bude mít aspoň jednu dávku. Čili já doufám, že červenec bude určitě tím měsícem, kdy ty covid pasy už budou naplno fungovat. Když debatujete se svými kolegy v Evropském parlamentu, lidově řečeno nasáváte tu atmosféru v jednotlivých zemích, ti lidé o tom předpokládám mluví v závislosti na tom, jaká se vede debata v jejich domovských zemích, tak cítíte spíše nakloněnost tomu, že bude shoda na pravidlech, na jednotných pravidlech pro všechny a bude shoda na tom, že ty země prostě a jednoduše ta pravidla budou uznávat, že s tím cestující nebudou mít problémy? Kdyby šlo o samotné rozhodnutí Evropského parlamentu, tak by se tam podle mě našla většina, protože ti lidé v Evropském parlamentu velmi citlivě vnímají ty velké problémy při překračování hranic. Nejde jenom o to, jak jste kontrolován při překročení hranic, ale jde o to, že prostě přijdete z jedné země do druhé, najednou jsou tam jiné rozestupy, někde byste měli od sebe stát metra a půl, někde dva, někde 2,5 metru. Karantény fungují jinak a neustále se mění. Pravidla pro otvírání obchodu se mění, čili určitě by byla velká shoda na tom, aby ty pravidla, aspoň část jich platila co nejuniverzálněji. Ale myslím si, že v okamžiku, kdy se do toho vloží ministři, tak to jednání bude složitější. Musí se shodnout členské země na této záležitosti, nicméně je tady jakási společná podmínka, nebo minimálně takové stanovisko vnímám na té evropské úrovni v Evropském parlamentu. Covid pasy nesmí diskriminovat ty, kteří nebudou očkovaní, kteří nechtějí být třeba očkovaní nebo nemůžou být očkovaní z nejrůznějších důvodů. A ono pravidlo volného pohybu musí být zachováno. To jde dohromady na jednu stranu požadavek na nějaký dokument, ať už bude mít jakoukoliv podobu a proti tomu stojící jedno ze základních práv Evropské unie, to znamená volnost pohybu. Myslím si, že ta pandemie nás naučila, že svoboda za určitých okolností musí podléhat určitým pravidlům. Ale myslím si, že od začátku se na toto myslí po všech možných stránkách. Nejenom na to, jak jste zmiňoval otázku, kdo se chce očkovat a kdo ne, ale také samozřejmě není možné, aby ten covid pas nebyl použitelný pro lidi, kteří z nějakého důvodu nemají mobilní telefon, či musí existovat papírová mutace. A zdá se, že ta dobrá cesta, jak poskytnout alternativu k tomu očkování, je prostě mít dostatečně kvalitní test. Protože cílem, samozřejmě ten covid pas neřeší pandemii. Covid pas je, a není jenom o cestování, ten je o tom, abychom v té době, kdy se nám podaří, a já tomu věřím, tu pandemii podstatně utlumit, abychom měli co nejvíc svobodného pohybu, aniž bychom nějakým dramatickým způsobem zvyšovali rizika. A do toho ta alternativa, že pokud nejste očkován, tak prostě budete testován, ale budete testován nějakým aspoň trochu věrohodným způsobem, určitě spadá. Jak daleko, ostatně to je jeden z problémů, jak daleko je ochota vzájemně uznávat si testy mezi jednotlivými zeměmi? Myslím si, že zatím, a proto probíhá ta rozprava, proto my budeme hlasovat pozměňovací návrhy, a proto možná ta debata na té radě nebude tak úplně jednoduchá. Na to jsou rozdílné názory a myslím si, že je důležité, aby v tom posuzování přece jenom byla potlačená trošku ta politika a byla tam ta věda a ta racionalita. Protože znovu opakuji, cílem tady tohoto je, abychom se mohli co nejvíce pohybovat, abychom přes prázdniny mohli s co nejmenšími problémy cestovat po Evropě a hlavně, abychom umožnili turistickému sektoru, to je obrovská část ekonomiky, aby se po těch katastrofálních měsících trošku postavil na nohy.
ale zároveň prostě si nezahrávejme s tím, aby se ta pandemie zase rozjela. Za to loňské uvolnění o prázdninách konec konců naše země zaplatila tisíci mrtvými. Já myslím si, že něco takového nechceme opakovat. A já věřím, že k tomu nedojde. Bavíme se o tom, že vznikne nějaký dokument, nějaký certifikát, něco, u kterého si členské státy Evropské unie vyberou, jestli ho budou používat nebo nebudou používat, nebo se bavíme o něčem, co bude závazné pro všechny v Evropské unii. No v okamžiku, kdyby se nenašla na tom shoda mezi ministry jednotlivých zemí, tak může ta jednotnost dostat lidově řečeno ránu. Ale myslím si, že ten úplně minimální požadavek je, že tohle by byl ten dokument, který zprůchodní průchod hranic. Je úplně jasné, že země, které jsou velmi závislé na turismu, pravděpodobně půjdou tou cestou, aby podpořili ty podnikatele, aby těch omezení bylo co nejméně. Možná, že budou země, které z nějakých objektivních důvodů, anebo také kvůli tomu, co prožili třeba v tomto roce, budou opatrnější a ty restrikce tam budou větší, čili třeba ten COVID pas tam bude požadován při vstupu do nějakých míst, kde se srocuje příliš lidí, zatímco je možné, že v jiném státě tohle omezení nebude. Ale doufám, že to naprosté minimum, to znamená ten pohyb přes hranice, tam by prostě ten COVID pas měl hrát hlavní roli. Budou se moci občané zemí Evropské unie spolehnout na to, že když už to projde, daná země si nastaví vlastní pravidla, taková, jaká chce. Takže COVID pas bude brán jako věrohodný dokument, který, když něco sdělí, tak to ta země bude respektovat, aby se lidem zjednodušeně řečeno na ulici nestávalo, že s autoritou té, které země budou mít problémy, přestože by je mít neměli. Myslím si, že tohle je naprosto nutné, jinak by ten projekt ztrácel smysl. A vlastně i v té legislativě jsou detaily, které se zabývají právě těmi mechanismy, které zajistí věrohodnost elektronickou toho QR kódu. Je tam snaha zajistit co nejlépe ty data, které zatím budou stát. Myslím si, že tohle by mělo být jako naprosto jasné. Jsou tam i bezpečnostní požadavky na ty, kteří budou vlastně používat ten COVID pas. Čili myslím si, že tohle v té míře, ve které se to dá zabezpečit, opravdu zabezpečeno bude. Vy jste říkali, že jste odběhl prostřed té debaty o COVID pasech v Evropském parlamentu. Kdyby záleželo jenom na parlamentu, tak by to schváleno bylo. Popište prosím tu debatu v tom smyslu, jaké jsou výhrady proti tomu, jaké obavy jednotliví poslanci prezentují na jednání parlamentu. Ta diskuse je taková jako nevyvážená z toho pohledu, že ta kritika nejvíc, co jsem já poslouchal, zaznívala z toho takzvaně extremistického táboru ID, tak ta vlastně zpochybňovala úplně všechno. Tvrdila, že to je určitá segregace společnosti a myslím si, že každý, kdo o tom aspoň něco ví, že ty argumenty byly jako velmi, velmi, velmi na vodě. Nicméně myslím si, že těch debat ještě bude hodně o detailech, například o rizicích uznávání těch rychlých, relativně málo spolehlivých testů. Velká diskuze se možná povede o tom, které vakcíny se vlastně budou uznávat, protože jednoznačně zatím převyšuje názor, že napříč Evropou by se uznávaly ty vakcíny, které jsou schválené agenturou Evropské unie, eventuálně ty, které budou schválené Světovou zdravotní organizací, což se samozřejmě těm, kteří vsadili na vakcíny, které tyto schvalování nemají, tak to se jim samozřejmě nebude líbit. Čili určité body k diskuzi tam budou. Diskuzi budeme sledovat. Pane poslanče, děkuji za rozhovor. Na shledanou. Rádo se stalo. Na shledanou.